Epidemie COVID-19 v Česku dál slábne. Za poslední den přibylo necelých 16 200 případů nákazy. To je zhruba o 5 000 méně než před týdnem. Jde tak už o sedmý den v řadě, kdy počet nově nakažených v mezitýdenním srovnání poklesl. Tlak na nemocnice je ale pořád velký a podle Ústavu zdravotnických informací a statistiky bude ještě přinejmenším týdny pokračovat. Evropská léková agentura dnes navíc možná doporučí k používání další vakcínu, a to od firmy Novavax. Byla by už pátou očkovací látkou proti covidu. Libor Grubhofer, ředitel Biologického centra Akademie věd České republiky, teď s námi ve studiu ČT24. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den vám přeji a také divákům všem. Na základě zkušenosti z těch minulých vln, jak dlouhou vysokou zátěž nemocnic ještě odhadujete? Jak dlouho by to mělo trvat? No, v tomto případě se zdá, že to bude trvat minimálně tak, jako ta jarní vlna, která nás zaskočila a která potom přecházela vlastně v rozšíření delta varianty. No, osobně se domnívám, že nás čeká s vysokými počty mezidenních pozitivních diagnostikovaných lidí celé vánoční období a že to zasáhne tedy ještě, řekněme, měsíc leden a bude se to držet stále na poměrně vysokých číslech, jakkoliv jsme zaznamenáváme poklesy, tak ty jsou relativně nízké a hlavně stále ten dopad do přetížených intenzivních lůžek v nemocnicích. Musíme mít trpělivost, rozhodně to bude záležitost přes nový rok. Zastavme se u té nové vakcíny, kterou by dnes patrně měla schválit, já to řeknu obecněji, dnes by měla Evropská léková agentura rozhodnout o doporučení nové vakcíny od firmy Novavax. Jak pracuje ta vakcína? Tak to je vakcína, řekněme, starší generace, než jsou ty dostupné teď genové, případně také vektorové vakcíny. Je to v podstatě typ subjednotkové vakcíny, kdy technologií rekombinantního proteinu je vyroben ten výběžkový neboli spajkový protein S koronaviru SARS-CoV-2. Co je na této výrobě zajímavé a v tak širokém použití, jako je ta aplikace pro plošné očkování, v podstatě jedinečné je, že je použit velmi originální systém pro produkci toho rekombinantního proteinu, a sice v hmyzích buňkách, v motýlích buňkách druhu Spodoptera frugiperda a vektorem právě pro vnesení toho genu jsou rostlinné, jsou bakuloviry, což jsou hmyzí viry. Čili jeden takový osvědčený bakulovirus vnese ten gen do motýlých buněk a motýlí buňky produkují na veliko ten kýžený spajkový protein S. Proč se tak děje v motýlých buňkách? Záměrně se hledají produkční buňky, které patří, řekněme, do vyšší formy života, to jest jsou to stále ještě bezobratlí, motýl je hmyz, a přesto už umí poměrně podobným způsobem, jako činí savci, pocukrovat ten konečný produkt. Odborně tomu říkáme glykosilovat ten takzvaný spajkový protein S. A ta glykosilace se ukazuje, je extrémně důležitá v tomto případě, poněvadž ona vytváří také důležité imunologicky důležité znaky, proti kterým se vytváří protilátky, i ty protilátky, které nakonec chrání proti tomu koronaviru SARS-CoV-2 a vytváří takový mechový porost vlastně v tom výběžku S. A to je důležité proto, aby ta imunitní odpověď hostitele byla skutečně kompletní.
Kompletní vůči čemu? Vůči kterým variantám? To je to, co nás asi bude zajímat nejvíc. Rozšířená omega, možná varianta omikron, která se rozšíří. Tady zatím ještě uvidíme, postupně se to zjišťuje. Tak jakou by tato vakcína měla mít účinnost proti těmto dvěma variantám? Víte, opět jsme úplně ve stejné situaci. Novavax začal s prací na této vakcíně v čase, kdy koronavirová pandemie začínala, to znamená před 2 lety v podstatě, a tudíž je vysoce pravděpodobné, myslím, že jisté, že informace, která je vnesena do těch motýlích buněk, pochází vlastně z té původní wuhanské varianty, tedy z té první vlny, která postihla naši planetu. Takže opět ta informace vlastně povede k přípravě vakcíny, podjednotkové vakcíny na typ, který už tady není, a míra, jakou bude chránit, je otázka tedy, doufám, brzy zveřejněných výsledků těch klinických testů, ale zejména také dodatečných testů, které už budou třeba zohledňovat i variantu omikron. Předpokládám, že výsledky, které se dozvíme, budou relevantní pro delta variantu, a i to je důležitá, nesmírně důležitá informace. Co bych chtěl ještě... Ano. Ta vakcína, co bych chtěl ještě zdůraznit je... Pokračujte, pane profesore, prosím. Že to bude vakcína spíše klasického typu, tedy jak jsem řekl, podjednotková, kde není vnášena přímo genetická informace v té očkovací dávce do našeho těla, čili bude to ten imunogen, ten protein, který bude stimulovat imunitní odpověď. A teď je jenom otázka, a tu já vám nejsem schopen zodpovědět, ale bude to jistě částečně, pevně doufám, poměrně slušně fungovat v případě delta varianty, a uvidíme, jak to bude fungovat pro omikron. Jedno nebo dvoudávková vakcína to je? To musí být minimálně dvoudávková vakcína, protože tyto neživé vakcíny, kam ji lze zařadit tyto podjednotkové vakcíny, tak absolutně nestačí první dávka. Ta v podstatě iniciuje založení té adaptivní imunity a je potřeba buď to, jak říkáme, challenge, tedy setkání se s divokým virem, proti kterému pak zafunguje ta ochrana, nebo alespoň zmírní probíhající onemocnění a tak dále. Rozhodně minimálně 2 dávky. Uvidíme, Evropská léková agentura rozhoduje dnes odpoledne, budeme o tom informovat. Vám teď, pane řediteli, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Já děkuji velice za pozvání a přeji pěkný den. Naschledanou.